Drazí spoluzemanovci, dnes bych chtěl reagovat především na obavy, se kterými se mi svěřili někteří z vás, tedy ti, kteří umí psát. Pociťujete zmatek z toho, že náš pan prezident přijal na hradě vůdce rakouských svobodných strany, kterou konec konců sám označil před časem za postfašistickou. To je přeci ta strana, kterou pozvedl Jörg Haider, ten Jörg Haider, který na obvinění jaksi z lásky k náckům reagoval zdrženlivým úsměvem a objednávkou šnapsu pro své schöne kamaráden, ale na druhé straně, když byl obviněn z toho, že má českou babičku, vypadalo to, že se obrátí na válečný soud v Hágu, jaksi se žalobou na genocidu své árijské cti. Co se stalo, že pan prezident přijal pana Hofra, muže, který neuznává Benešovy dekrety? Jsou ty naše chaloupky na Šumavě vůbec v bezpečí? Abychom pochopili zvláštní přízeň mezi oběma muži, pomůžou nám dnes dvě G. Genealogie a genetika. Tedy jméno Zeman zjevně souvisí s předkem šlechtického původu. Takový Zeman měl tvrz, dvorec, jakýsi malý dvůr. No a jméno Hofr vychází z německého Hof, neboli dvůr. Dalším vodítkem může pro nás být záliba obou velikánů ve švihácké módě. Všimněte si, že oba nosí apartní hole, to není náhoda. No a do třetice, společným rysem obou pánů je také nenávist k zelené barvě. Na druhé straně, zejména v posledních letech, oba nacházejí zálibu v hnědé. No, přátelé, prostě krev není voda.